atmosféra tady, ta je prostě úplně unikátní. It's really hard to play here. Crazy. It's like the atmosphere was really killing it. V celém Česku existuje jenom 15 oddílů kolové. Šitbořice jsou jedním z nich. A jednou za rok se tu odehraje něco, co nemá v tomhle sportu obdoby. Někdo ten turnaj vybudoval z ničeho. Byla to parta nadšenců, který okoloví viděli jenom to, že to viděli v televizi. Od té doby uplynulo už víc než 30 let. Turnaj nese odkaz bratrů Pospíšilových, 20násobných mistrů světa. Jeden z nich tu dodnes každoročně sedí v hledišti. Hráli jsme osobně zde v této tělocvičně. No a tenkrát mě strašně bavilo, protože jak tady byly ty taneční zábavy a všecko, tak ten parket byl kluský. A nám to tady nešlo moc. Takže vlastně vzpomínky máme nádherný, jako dokonce už můžu říct z našeho mládí. Nemá to každá obec oddíl kolové, tak jako třeba u Kopané. A pro nás o to víc je to důležité v tom, že ta kolová má tady velkou tradici. Vlastně dnešní turnaj je 38. ročník Grand Prix a troufnu si říct, že to je asi největší sportovní událost každoročně, která se u nás v obci koná. Obecní sokolovna se začne měnit už týden před turnajem. Když jsme stavěli lešení pomalu do středy, nebo připravovali sál do středy, teďka je v sobotu postavený na celou sobotu i pomalu s reklamama. Lidi samozřejmě tomu věnují svůj čas přípravou v týdnu, svou pozici na těch jednotlivých pracovištích. Ale já jsem za to hodně vděčný, protože prakticky všichni to dělají jenom za poděkování. Turnaj začíná už v pátek, kdy nastupují hráči do 20 let. V sobotu dopoledne pak hrají žáci. Pro mnohé z nich je to první velký turnaj v životě. Tady se rodí budoucí hráči Grand Prix. Podívám se na to nové mládí, které nám roste a mám z toho velkou radost. Kvalita těch hráčů opravdu je a díky těmto kvalitním hráčům můžeme mít i následující hráči taky kvalitní, protože ty se zcela bezpečně budou věnovat těm mladším hráčům. Že tady vždycky byla taková fakt sounáležitost těch rodičů, těch hráčů, těch starších hráčů, takže prostě cítí, že chtějí pomoct tomu oddílu, posunout to dál. Jo, to je. Po mládežnických turnajích se sokolovna na chvíli vyprázdní. Ale ne na dlouho. Letos přijeli nejlepší týmy z Česka, Švýcarska a Německa. Někteří jeli i přes 1000 kilometrů. Ne do sportovní haly, do sokolovny. This is a special tournament because you have a long ride to the tournament. It's not something bad, it's something good. I tended to get more nervous throughout the tournament because there were so many people here. I'm really impressed. Když sem přijede někdo poprvé, tak se začíná rozhlížet, jestli to je ta hala, ve které se bude hrát, nebo bude ještě někde nějaká jiná. No, druhá není, je to toto. Ano, když vidí ty sloupy blízko mantinelu, když vidí ty řady diváků, kteří jsou za brankama, ano, je to specifické. V těch velkých halách ten člověk není tak v kontaktu s tím publikem,
nemá tolik, když tak řeknu, adrenalinu a ta atmosféra nebývá nikde jinde na turnaji taková, jak je tady právě díky tomu, jak je to malý. Žádnej turnaj, který není v kategorii, že by byl kvalifikační v rámci nějakých zemí nebo světového poháru, tak nikde jsem neviděl, že by mezinárodní turnaj měl tak velkou diváckou podporu jako tady v Šibořicích. Finále letošního 38. ročníku nabídlo neskutečný závěr. Martin Drabálek dokázal rozhodnout proti mistrům České republiky ze Zlína doslova v posledních sekundách. Před domácím publikem se hraje určitě nejlíp, obzvlášť když takhle fandijou. A je to do určité míry svazující, ale potom člověk, když se chytne, něco se mu podaří, tak je to vlastně nejlepší, co hráč může zažít. Bylo vidět z reakce Martina, že si to opravdu užil, to vítězství, a ano, to je naše odměna za naši práci. Úspěchy těch děcek a že mají radost z toho výsledku a že my jsme něco nedělali zbytečně. Turnaj ale není jen o sportu. Neméně důležitá je komunita a přátelství se zahraničními oddíly. We have a big sports friendship between our two clubs, Cherben and Zitgorice. And since I've been here since 1996, I think, every time it's a pleasure to come here. It's much bigger than expected. If it works out, next year we would like to come again. Ale nic z toho nevznikne samo od sebe. Za organizací turnaje stojí víc než 30 lidí. Mají s tím všichni hodně práce, zabezpečují hráče, ubytování, sami od sebe se vtáhli do toho turnaje a prostě našli si svoje místo, kde by chtěli pomoct při tom turnaji. To je prostě ten kolektiv, který ví, co má dělat, to bez toho ten turnaj nejde udělat. Prostě tady by se hrál v Praze, Sokolovně a nikdo by se nepřišel, protože nebylo by proč. Samotným turnajem to však nekončí. V neděli, když jsme se sešli, tak fakticky za 2 hodiny bylo všechno remontovaný, sádl uklizený a v míru jsme se rozešli ve 3 hodiny, což je plně rekord. Když jsem s Honzou Zavínkou mluvil, když poprvé startoval Robert na hlavním turnaji, tak Honza řekl, mě nenapadlo, že by v tomhle hlavním turnaji už s tím někdy mohl startovat Šibořák. Po 30 letech od založení oddílu hráči ze Šibořic nejen startují, ale jsou na stupni k vítězů, což je teda fantastický. Takže pro mě osobně moje role jako organizátora a vylepšovače turnaje skončila a budu rád, když ti kluci, kteří to po mně převzali, budou dál pokračovat a velkým štěstí a satisfakcí musím říct, že nemám obavy.